Dobrý den, přátelé. Mám tu radost přivítat ve Women's Talk s Vendou Pisingerovou, zakladatelku nadace Kapka naděje. Dobrý den. Hezký den. A moje první otázka je, kým je dneska Vendula Pisingerová? No, tak já si myslím, že jsem hlavně ženou a sama sebou. Myslím si, že vždycky to tak úplně nebejvalo. Jsem matka, jsem partnerka, jsem, myslím si, že pro mé úzké okolí přítel. A jak se cítíte v téhle nové pozici nebo v tom novém já? Zrovna jsem nad tím přemýšlela, když jsem jela sem, protože jsem jela se zpožděním. A neměla jsem vůbec stres. A to si myslím, že je strašně fajn, když člověk pocítí, že se nedostane do nějaké bubliny, která se vám zmenšuje. A je to určitě i otázka vašeho vnitřního já, vašeho ženství, protože to si myslím, že když tak sleduju někdy okolí, tak to ženství se strašně ztrácí. Strašně se ztrácí ta opravdová hodnota ženy tím, kým by měla být, že se někdy, a i mně se to stávalo, že se člověk vlastně stylizuje paradoxně do mužské role. A jak jste k tomu došla vlastně, tady k tomu nějakému usazení v tom svém vlastním ženském já? Jsou nějaký milníky, které byste mohla zmínit třeba, který vám tak jako... Určitě, ne, určitě... Já jsem jako hodně takový zarputilý člověk, že když se pro něco rozhodnu, tak se snažím to dotáhnout do konce. A měla jsem pocit, že někdy tlačím až moc. A potom se vám tam samozřejmě dostávají takový ty mužský aspekty toho jednání a chování. A když si tohleto uvědomíte, tak i to okolí se začne okolo vás měnit. A není to jenom tohleto, není to jenom to, že člověk, nebo to, že jako jsem se narodila jako žena, že jsem ženou, ale je to i to, že my jako lidi žijeme v různých programech, v různých příkladech, v různých takových malých klíckách, které vnímá naše okolí, že by to tak mělo být. Když dám takový banální příklad, tak třeba, že na pohřbu by se mělo brečet. Kdo to určil, jak to je? Teď to třeba vůbec není pravda. Já doufám, že všichni pochopí, že jsem dala tenhle ten primitivní příklad, aby to bylo chápané tak, že různí lidi se v různých situacích chovají jinak. A často nám bývá předepisováno nebo nakazováno, jak na tu či onu situaci máme zareagovat. A už od malička tyhle ty věci máme jako děti okoukaný, jak se chovali naše rodiče, naše prarodiče, naše okolí. A myslím si, že tohle je strašně individuální. A já jsem v tomhle tom vybočovala vždycky hodně, proto samozřejmě jsem se stávala někdy i terčem kritiky, ale na druhou stranu mě to nevadí, já se zatím stojím. A když zmiňujete smrt, jaký k ní máte vztah? Smrt, to jste druhý člověk, který se mě na to za krátkou dobu zeptal. Naposledy jsem o tom mluvila s moderátorkou Drtinovou v pořadu DVTV. Byla to teda poslední otázka. Smrt. No tak je takový jeden text písničky, krásný písničky z muzikálu Drákula, Smrt ta neúplatná služebná. A je to tak, smrt je jasný konec nás všech. Jde o to, na co věříme. Jde o to, jaký prožijeme život. A jde o to, jestli věříme na to, co bude potom. Samozřejmě, že je to i vědecky dokázaného, že asi člověk má nějakou v sobě nějakou energii nebo nějakou duši, která nevíme, kam se ztratí. Často
Často mě jako člověka se potkávám s lidmi, kteří mi odešli ze života ve snech. A teďka, když jsem v tom Nepálu, tak jsem o tom hodně přemýšlela, protože se mi zdály takový šílený kombinace věcí, které se mi většinou nezdají. A je to o tom, že ten člověk asi zůstane tou energií pořád v našich myšlenkách a v tom případě je prostě živej. Akorát, že my nevíme, když zmizí někdo z našeho okolí, co s ním je dál, jestli se vrátí. Ale možná jo, protože sami víme, že kolikrát nám nějaké věci, které jsme v životě neviděli, něco připomínají. A nějaké situace už jsme zažili xkrát. Takže asi něco takového je, protože jinak ten smysl lidského bytí, to, že tady osoba je a potom najednou tady není, že umíráme, tak ta představa té definitivy je vlastně děsivá. A proč si myslíte, že tady jsme? Co je význam toho života? Nebo jak vy to vnímáte? V co věříte? Jestli jako se tady něco naučit? Nebo jak vnímáte vlastně? Tak určitě se učíme. Někdo se nenaučí nic. Někdy lidi se naučí se život, naučí se žít. A to je to nejtěžší. A čím je člověk starší, tak tím v podstatě zjišťuje, že to není vůbec jednoduchý. Že? A vidíte to i na lidech okolo sebe, že někdo, jak ten život užívá, jestli je na světě rád, nebo jestli to tady nějak doklepe. A je to jenom zase o tom vnitřku a je to o tom, že se člověk musí spoléhat sám na sebe. Nikdy samozřejmě, že vám může někdo pomoct, že vás může vyslechnout, nebo že vám může poskytnout hmotnou pomoc, nebo může vám pomoct, ale pomůže vám jako tomu obalu, nepomůže vám vevnitř prostě, protože to vevnitř, co máte, a s tím vlastně vy jste 24 hodin denně, a to je to nejtěžší, vy jste se svojí myslí 24 hodin denně. A pro někoho, prostě kdo má komplikovanější přemýšlení, a hodně informací, tak to může být až nesnesitelný. Co pomohlo vám překonávat nějaký takový těžší životní situace, který vás hodili do nějakého jakoby diskomfortní zóny, se dneska říká? Diskomfortní zóny. Nebo no. Nějaký těžší životní situace. Ono se tohleto říká nejenom v životě, ale to se říká třeba i ve sportu nebo v nějakém snažení, že jo. Až když jako člověk se dostane k diskomfortu, tak teprve potom nějaké věci vnímá úplně jinak. Že? Protože si představte, že by člověku se nic nestalo, pořád jako žil v nějakém, já nevím, na růžovém obláčku, tak vlastně nezakusí vystoupit z té své komfortní zóny a sahnout si někam, kde to není příjemný. Jo. A samozřejmě, že mi pomohlo o věcech mluvit, ale stejně jsem si je musela všechny srovnat. A já asi, no ne, asi jako člověk jsem asi, říkám furt asi, ale ono to fakt asi není, jako člověk jsem silná. Prostě narodila jsem se tak, že jsem silná a že ty věci jsem si v hlavě dokázala přebrat a dokázala jsem jít dál a vždycky jako načerpat tu novou energii a užít toho, co vám život nabízí, protože já když se otočím za posledníma 20 letama, který jsem prožila, tak to nebylo nějak až na posledních, myslím si, že tak 6 let, to nebylo nějak růžový. Potkávali mě, jo, před 6 lety naposledy, to mi umřela máma, a potkávali mě samý životní zkoušky. A já ani nechci, aby lidi na mě brali ohledy,
to, že jsem měla těžký život, to mi vždycky přijde tak jako vyřazující a handicapující, že ty lidi říkají, no tak ji nechte, ona jí umřelo dítě a celá rodina, tak ať se jako dělá, co chce. A vlastně ty lidi vám tím říkají, když ona se chová jak blázen, čo? Ale já se chovám jak blázen asi celý život, jo? Protože já jsem v podstatě pošetila. Jo? A na druhou stranu, ty životní zkoušky, těžký, že byly. A ne, nebylo to jenom jako od oblasti úmrtí nebo ztráty blízkých lidí. Jo. Byly to i jiné věci. Tak já jsem si uvědomila v jednom bodu, a to je fakt tak nějakých těch 5-6 let, že ten život je taková jako kalkulačka, že vám nabídne spousta jiných možností, které pro vás jsou v podstatě na začátku vypadají šíleně. Ale oni jsou v podstatě pozitivní. Jo. Je to zvláštní. No. To je to, co jsem říkala tady na začátku. Jo. Že člověk se musí naučit žít ten svůj život. Jo. A pak lidi třeba, který, jak se říká, že proplouvají. To jsem taky vždycky jako hrozně záviděla. Říkám, pane bože, tak to jsou lidi, který proplouvají, který v podstatě nemají žádný problémy. Tak pak, když se jim stane nějaká těžká životní situace, tak si myslím, že jsou o to víc překvapený. No. Takže není to v tom životě úplně jednoznačný. No. Pro mě bylo hodně důležitý si v jeden moment uvědomit, že vlastně všechny ty různé peripetie a problémy životní, že to jsou vlastně výzvy a že to je nějaký určitý dar. Že jako jsou to výzvy, je to dar. Se něco naučit. Určitě máte pravdu, naučit tak celý život se jak učíme. Jak jsem říkala, někdo se nenaučí nic, někdo se naučí. A pak, když už všechno bude umět, tak umřem. Ale, ale úplně nemám ráda takovýto přísloví. Jak se to říká, kolik, že si nandáte, kolik unesete. Že vám Bůh nebo a že se vám nám dá, nadělil, tolik, nám dá tolik, kolik se no. A stávají se ti jenom ty věci, které, ale 80% negativních věcí, které si dokážete v životě představit, se vám nestane, protože prostě to není ani možný, jo. A naučit se s tím nakládat a nežít minulostí, jo. To je hrozně důležité. Já mám okolo sebe i pár lidí, kteří žijou minulostí, kamarádku a tady vždycky říká, jo, když já jsem tenkrát byla hubená a já jsem byla tohle a tohle a vypráví furt, co bylo před, když jsme se potkali, tak to bylo před 10 lety, dneska to je před 25 lety. A nikam se ten člověk neposunul. Jo, takže tohleto žít z minulosti, nedokážu si to jako představit. Samozřejmě, že vám hlavou probleskne, že kdyby ty věci v minulosti se nestaly, že by ten vývoj váš jako člověka dneska byl třeba jiný, já třeba taky ne. Kdybych já se pořád říkala, tak já bych měla 24-letou dceru a teďka by asi, já nevím, možná už měla dítě a tak, tak se tou představou tak ubiju. Že prostě nebudu moc nadechnout dál a nebudu moc jako jít dál jako člověk, protože já asi mám tady nějakou svoji funkci, nějaký poslání, proto já jsem zůstala jediná mezi těma lidma, který vlastně mi z toho života odešli. To asi není náhoda. Řekla jste si někdy o pomoc? Řekla jsem si o pomoc. Xkrát v životě a jak říkám, x lidí mi i v životě pomohlo. Pomohlo mi tím, že mě naslouchali nebo že mi poskytli i materiální pomoc, když jsem nebyla schopná sama, ale opravdu z těch jako niterných věcí jsem se musela dostat sama. Ale nejsem teda moc člověk, který si říká o pomoc. Já jsem se chtěla zeptat, jestli to pro vás bylo těžké. Nejsem moc člověk, který jako neumím jako nějak tak kňourat nebo si říct o pomoc. No. A hrozně dlouho jsem neměla brečet. Jako strašně dlouho jsem neměla brečet. Jo, možná vzteky jako dítě, ale hrozně dlouho jsem neuměla brečet. No dneska vzhledem k věku už mě dojímá všechno asi, ale, ale tak to je. A vnímáte to, že vám to pomohlo, když jste se brečet naučila, že jste to pustila nějaký ty emoce nebo tady tu část sebe? Vnímáte to vlastně jako něco? Ono vás to pročistí, ono to trvá chvíli, že jo, ono vás to pročistí, no.
Naposledy jsem brečela v Nepálu teda. Ale to... Bolesti. Ale to bylo... Ne, to bylo jako, že únava, vztek a všechno dohromady. A tak jsem se vyřvala a šla jsem dál. Ale... ale... Tak, jako já si vzpomínám, že když umřel můj manžel, a to je dneska, to je, dneska už to bude, myslím, že 12 let. 11 let, 2007, tak 11 let to je. 11 a půl roku. Tak já jsem se vybrečela jako hodně. Co 2,5 roku to trvalo. To brečela? Jo, ne, 2,5 roku to trvalo, než jsem... Než jste se jo. rozplakala. Jo. Protože to bylo takové jako blbá situace, takový tlak a takový jako okolní jako hru za hnusy. A dneska vlastně nevím, jo, to jsou ty věci, které nevíte, jako že jsem to vůbec zvládla. Jo. Protože to bylo jako opravdu ošklivý. A tak to trvalo takhle dlouho. A vlastně tenhle projekt vznikl, jsem v sobě nasadila dvě děti, jedno nebylo živý. A já jsem se odstřihla taky do hlavy, vůbec jsem to jako ne... všichni tak jako... Tak jako co, no tak jak jsem to měla, jakoby, tak jsem se jako přešvihla do té hlavy, do práce, do toho. A jako okolí můj kamarádi terapeuti mi naznačovali, hele, nechceš jako se rozloučit, nebo něco, já prostě mě to prdala nějakým loučením. A tak jako jsem to měla, všechno je v pořádku a pak jsem se náhodou dostala do ženského kruhu, jsem nechtěla být na víkend doma. A jenom jsem se dostala mezi ty ženský. A oni tak nějak jako pro mě vytvořili nějaký jako ten prostor k tomu sdílení. A já jsem celý víkend, a brečela. A v sobotu ráno se mě zeptala, tak co, jak se máš dneska? A jo, a nebyla jsem schopná ani slovo říct. A úplně se to jako ze mě vlastně všechno jako dostalo. Je to, no, protože to je o tom, jako ten člověk se musí odžít, že jo? Protože když je ten člověk silný, to vy taky asi evidentně jste, tak to tlačíte před sebou v podstatě, že jo? To je to, že nebrečíte, to je to, že všichni jako všechno zvládnete. A pak to vždycky chodí, jasně, ty seš dobrá, ty to prostě jako celý vládneš, no, a dovnitř vám nevidějí, no, a možná jako to člověka trápí víc, než ten, který dokáže, je slabší, je dokáže brečet hned na začátku. A tam no. je potom otázka vlastně, co je síla a co je slabost, jo, že mě se to teď jako začíná přehazovat, že mi citlivost, nějakou míru citlivosti a schopnosti s těma emocema bejt a prožít je, no, vnímáme jako slabost. To je, samozřejmě to ne. pak nesmí být, že se člověk to je hroutí, i ta vůbec ne, tak to. Jako to se hroutí takový a... tyto, ale to je to, po čem jsem mluvila na začátku, to je ta ženskost. To je pravda, vlastně to hodně souvisí s tou ženskostí. To souvisí strašně moc s tou ženskostí, prostě s tím, že to nevalíte jak bagr prostě všechno před sebou. No. A dovolíte si vlastně bejt v té zranitelnosti. A dovolíte si bejt v té roli, jestli to můžu také nazvat. Tak si dovolíte vlastně si to prožít, no. Samozřejmě, jsou extrémy, pak jako, že někdo řve furt, jenom prostě se vynucuje pozornost, tak to je něco jiného, že jo, tohleto, ale... Věříte v Boha? Ne. Ne? Ne. To... Já si myslím, že je mnoho církví, je mnoho bohů. A to všechno je jenom politika pro lidi a pro jejich uspořádání. A člověk má něco, když to můžeme kvázi nazvat jako bohem, tak to má v sobě. To vůbec jako tak není. Může být víra, která vám dá nějaký směr, která vás usměrní, nebo že uznáváte její hodnoty. A já třeba jsem židovka, ale vážím si všech těch atributů, ale věřící nejsem. A teď já v to věříte, když ne v Boha, jestli něco jako... Vždycky jsem nějaký... musela ve finále věřit sama sobě. Je to taková, je to vlastně klišé, tato ta věta, ale musíte věřit sám sobě, jinak to nejde. To je to samé, jako když jdete, tak jdete po svých nohách. Prostě věříte sama sobě. A když jste mluvila o těch o duši, o těch životech, tak věříte v reinkarnaci? Nebo to nemáte ještě úplně jako... Věřím v reinkarnaci. Že se vracíme. Jo, ale to nějak jako nesouvisí s Bohem. Pro mě teda. Pro mě, no.
Když už mě pak nepustí, ani bych šla okolo kostela, jako, ale Tak se zeptám na hodnoty. Jaké máte nejvyšší životní hodnoty, které jsou pro vás fakt důležitý? Jsou to city. Jsou to city, je to láska k děti, je to láska k partnerovi, k rodině, k lidem. To je moje nejvyšší hodnota. Nic jiného není, všechno jiné je pomíjivý. No. Ve třech autech na jednu vezit nemůžete, čtyři večeře taky nesníte. Je láska. Mm-hmm. Já se teď vrátím na chvíli k tomu ženství. Co si myslíte, že nejzásadnějšího vám předala vaše maminka? No, to je právě takový zvláštní. Moje máma byla člověk, který byl hodně tvrdý taky. A máma byla tvrdá i jako venku. Já možná někdy taky působím jak ona. Dneska, když už jako je mi tolik let, tak když se koukám do zrcadla, tak vidím svou mámu. Jo. Předala mi spousta informací, co se vědomostí týče. Který, my jsme vždycky mojí mámě říkali Google staršího typu. A teďka už říkají mě Google staršího typu. Takže to já jsem od ní získala nejenom geneticky, ale i tím, jak mě vedla v životě. A měla jsem s ní jako problémy citového charakteru. Nedokázali jsme se jedna druhý otevřít a věřím, že v mojí mámě bylo hrozně moc lásky, ale neuměla jí dát ven. Projevit. No, neuměla, bylo to takový jako celý hranatý, zvláštní, jo. A myslím si, že to prostě v sobě strašně měla a strašně chtěla. Ale něco jí tahalo zezadu za nohy. Nevím, jak to mám jako jinak tohleto říct, no. A myslím si, že máma mě ani v mnoha ohledech nechápala jako člověka. Nechápala moji otevřenost, nechápala moji dobrosrdečnost, nechápala. Přitom ta moje jako schránka, ta slupka je vlastně úplně jiná, že? Protože třeba mě, já si myslím, že jsem člověk, který se pořád směje, to zní nahlas teda hodně, ale mě lidi vlastně někdy berou, že mají z mě strašný respekt, se mě jako bojej. A vlastně prostě taková nejsem. A ono to je možná dobře, že by mě rozebrali jak Lego, ale tak ta moje máma to měla takhle zvláštně, no. Přitom prostě jsme úplně stejný. Jo. Když to můžu posoudit, třeba když potkám teďka nějaký známý, který moji mámu znali, protože máma umřela před 10 lety. Mladá, bylo jí 70. Tak říkají, ježiš, tak ta máma to byl tak veselý člověk, prostě ona furt něco vyprávěla a byla tak veselá. A já ji takhle nepamatuju. Ty prostě pamatuju jako jinak. A máma hodně pracovala, takže mě vychovala babička. Já jsem chtěla jít zeptat na babičku, no. Jestli nehrála roli. Hrála velkou roli. No. A co předala třeba babičku? Hele, babička byla takový ten prvorepublikový rodinný typ, takže mi předala, mě naučila starost u domácnost, naučila mě vařit od 12 nebo od 10 let, co s babičkou vařila, pekla. A ona měla nějaký smysl pro humor, babička. Oni byli s tou mámou obě dvě taky stejný. Oni byli teda černovlasí. A vždycky moje děti říkali mojí mámě jako babička černá. Ne? A já jsem prostě si uvědomila, že ta moje babička, vlastně máma mojí báby, že byla taky vlastně babička černá, která byla hrozně fajn. No. A protože byli s tou mámou stejný, tak se taky furt škorpili. Ale bylo to takový jako s láskou. No. Bylo to v té rodině. Bylo to v pořádku, no. Akorát ta moje babička byla jiná v tom, že když jsem prostě k té babičce šla, nebo když to takto bylo měkký, tak to bylo takový ten, no, to ten správný dopad, jo. Když to u té mojí mamky ne, no. Ale musím teda říct, že jim vděčím za to v obou dvou,
tím, kým jsem, a tu citovou stránku jsem si, ač mi to jako dlouho trvalo, vlastně vybalancovala sama, ale já jsem potom, mě s tím vlastně vzniknul, s touhletou kombinací těch dvou žen, mi vlastně vzniknul, potom mi vznikaly partnerské problémy. Protože já jsem byla tak lačná po té lásce, že jsem dokázala se svýma nárokama a potřebami jít úplně na zem. Je to, že to jako by oni nenaplnili ten pohár do nějaký míry. Asi, no. A pak člověk to vyžaduje. Asi ta babička jako jo, ta máma fakt se jako snažili, jo. Babička jako to bylo jinak, ale s tou mamkou to bylo jinak. A ještě navíc táta byl důstojník můj, jo. Takže to bylo jako opravdu taková tvrdá výchova, jo. Takže zaplet mamu chodím všude včas jako díky tátovi. Ale tak jako občas řemenem nešetřili. A takže já jsem vlastně pak jako hrozně čekala na tu lásku. A možná i proto mi ten osud přines jako toho staršího partnera do života. Když mě vlastně bylo 20 let, tak jemu bylo 53. A já nevím, jestli jsem hledala tam, co jsem tam hledala, jestli jsem hledala tátu nebo to. Ale každopádně vím, že jsem ho milovala. A taky to nebylo jednoduchý, no. Ale pořád jsem jako v tom partnerském vztahu jako tu lásku jako do ní chtěla nějak utéct, oblít se do ní. Udělat ze sebe šťastnou, že jo. A trvalo to 25 let, než jsem, nebo 20 let, než jsem vlastně přišla na to, že to musím udělat já. Jo. To jsou takový strašně zvláštní věci, no. Že kdo si tímhletím neprojde a hlavně se o tom i zvláštně vlastně i těžce někdy mluví, no. Že jsem pak hledala vlastně nejvyšší pouto u partnera, že? Což je špatně. Že? Že to mi možná asi nějaká ta potřeba ochrany, ten typ lásky, takovej ten nepartnerskej, že jsme dva, budeme si něco předávat, ale dokážeme i jako fungovat, tak se scházíme, ale že tam je takovej ten ochranitelskej, no, rodičovskej cit, že vyhledáváme. Asi vyhledáváme, no. A vy umíte teď tu lásku dávat najevo, tak jak jste doufala, že třeba od té maminky jednou bude? Jo, doufám, že jako jo, no. Můj syn teda probíhá pubertou, takže to je tak jako to složitý, takže to jako jsou opravdu takové hádky jako úplně o ničem, že? Ale mám v sobě to, a to si myslím, že měla i ta moje máma, jo, že by za mě zabila, ale neuměla to dál odkomunikovat se mnou, no. Tak já se i učím, prostě abych to dokázala s tím svým synem odkomunikovat tohleto. A no, taky není jednoduchý, že ten Jakub žije vlastně v rodině, kde můj muž není jeho otec. A to musíte pak jako našlapovat v některých věcech prostě po špičkách, no. To není jednoduchý. Rozumím. Se blížíme ke konci. Já vám moc děkuju za otevřenost, za sdílení. A já vám moc přeju, abyste s tím otevřeným srdcem chodila a po světě a abyste měli krásný vztah s vaším synem, abyste se v tom cítila dobře. Děkuju moc, že jste přišla. Mějte se krásně, na shranu.